Dnes to máme velmi tatého hosta, tu děteckou Hanu Montanu. A prosím, zde naše velmi vzácný host Hana Montana. Dobrý den, jmenuji se Hana Montana. No, a dnes vám budu zpívat můj novou píseň Django. Ano, divíte se určitě mém úžasným hlasům, ale teď vám pořádně všechno. Můj smutný příběh. Kdysi jsem nosila pod parukou blondětou, samozřejmě, jsem nosila hnědé vlasy. Dnes místo hnědých vlasů mám opravdické blonděté. Můžete se kouknout zde. A místo blonděté paruky mám tuto černou. Hraju se totiž na emo, ale zpívám jazz jungle. Tak to je můj nový styl. A teď prosím, dejte slovo mé redaktorce. Dobrý den, znovu. Zamyslíme Hanu Montanu, jejím nové. Ano, a bude to velmi zajímavé. Tak, můžeme se vás zeptat na pár velmi zajímavých otázek. Ano, prosím. Tak jaká je ta první, prosím? Jaká je vaše oblíbená zpěvánka? Moje oblíbená zpěvačka je. Já se za to stydím. Prosím, řekněte nám co. Je to můj otec, když zpívá ve sprše. Velmi zajímavé. Ano, jak už jsem řekla, je to velmi zajímavé. A prosím, aby se nám odpověděla na otázku číslo 2. Ano, bude to, jaký styl, vlastně jakou žmučku poslední nosíte, prosím, to můžete říct. No, já toho jsem hodně. No, je to fakt hodně, toho oblečení. A já se v tom nevyznám. Ale moje nejoblíbenější značka je vietnamská. Vietnamská jazz. Děkuji. Takovou poznámku musí být velmi zajímavá. Protože si tu poznámku ani neznám, no. Tak, a poslední otázka, číslo 3. Je to, jaký máte vlastně jméno? Protože přece Hana Montana je takové, jakoby dětinská, já jsem radlové, takové divné. Prosím, řekněte jako. Marie Anastasia Luborovna Vosecká. Takové to jméno. No, to jsou mohl. Je velice dlouhé a je moje oblíbené, víš? Tak, a prosím, abychom to ještě teda, abychom to teda zvládli jako do toho konce, tak prosím, dopíli na naší první píseň Django. Django, prosím, Django. Děkuji. Tuto píseň si musíte stáhnout. To je velmi úspěšná píseň. Je takového rokového stylu, nemílím se. Nemílí to, ale vlastně mílí se. Je to jazzovka. Tak jazz. Tak děkujeme a příště zgalešil 50 Cent a jeho posmrtným životem.